Áňa, vůbec, netuším, víš to umíš ty? Jo. Čau lidi, tady Oňa s Davidem a s Martinkem. A dneska jdeme točit live za proces, sakra, nemůžu hejbat. Takže Marti dej hru. Lidi, nejsme moc najetí, takže dávejte lajky a odběry. Dávejte lajky a odběry a nedivte se, proč mám na Rider moment. Co? Já říkám, že moc nejsme najetí. Jaha. Co se stalo, lidi, sorry. Něco se mi tady objevilo. Dobrá. Já se beru asi... Sakra.
No,